Vítejte u prvního dílu Meme magazínu. Dnes se společně ponoříme do naprosto šíleného světa memecoinů, underground projektů a coinů, o kterých většina internetu ještě vůbec neví. Čekají nás brutálně low market cap projekty, nové trendy, virální memecoiny, AI tokeny, community pumpy i totálně degenerátní launchy, které vznikly doslova před pár hodinami. V tomhle magazínu budeme sledovat nejnovější memecoin launchy, projekty s extrémně nízkým market capem, hidden gems ještě předtím, než explodují, krypto Twitter hype, pohyby velkých whales, komunitní trendy a samozřejmě i ty největší shitcoiny internetu. Každý díl přinese nové objevy coinů, potenciální moonshoty, wallet tracking meme, crypto news, scam alerty, bizarní projekty ze světa krypta, hidden gem tokeny. Dřív, než je objeví DAV, budeme rozebírat projekty, které mají market cap jen pár tisíc dolarů, pár holderů, minimální likviditu, ale obrovský meme potenciál. Některé z nich možná vystřelí o 100krát a některé skončí totálním rugpulem během 15 minut. Tohle není klasický nudný crypto news kanál. Tohle je čistý chaos memecoin kultury. Místo, kde se potkává internetový humor, degenerátní trading a absolutní kryptoanarchie. Tak si připrav kafe, deck screener, svůj oblíbený memecoin a pojďme společně sledovat největší chaos kryptosvěta. Vítejte v Meme magazínu, kde i coin s obrázkem psa může udělat větší hype než celý Wall Street. Tak, a abychom už zbytečně neřešili co, kdy a jak, pojďme rovnou na věc. Máme tu samotného otce memecoinů, Dogecoin. Coin, který vznikl jako vtip a dnes má market cap obrovských 18 miliard dolarů. Aktuálně se jeho cena pohybuje kolem necelých 11 centů a od svého all-time high na úrovni 73 centů je momentálně přibližně minus 85%. Dogecoin v posledních dnech výrazně pumpnul. Asi plus 10 až plus 14% za týden. Prolomil dlouhou konsolidaci a dostal se na dvouměsíční maximum. Okolo 0,115 dolarů až 0,12 dolarů. Lidé na X píšou o breakoutech, rostoucím volume a možné altcoin memecoin rotaci. Mining firma jde na burzu, velká novinka. Shuttle kupuje United Dogecoin a chce přes merger vytvořit veřejně obchodovanou dog mining platformu. To pomohlo ceně nahoru a hodně lidí to sdílí jako bullish katalyzátor. Whale akumulace největší wallety drží rekordních 108,5 miliardy dog. Lidé to berou jako silný signál, že velcí hráči věří v další růst. Další pozitiva. Diskuze o commodity klasifikaci v USA, což by bylo pozitivní. Obnovené inflowy do Doge, ETF, ETP. DogOS, vývojáři, budují EVM kompatibilní infrastrukturu, aby Dogecoin získal větší utility. Celkový sentiment na X je momentálně dost bullish. Lidé očekávají další růst směrem k 0,12 dolarů a výš, hlavně pokud se altcoiny rozjedou v další rotaci. Hej kámo, pojďme se podívat na Shiba Inu, protože kolem Shibu začíná být zase pořádně rušno. Aktuálně si za $1 můžeš koupit přibližně 160 000 SHIB tokenů, což je přesně důvod, proč spousta retail investorů stále věří, že právě Shiba může být jedním z coinů, který během další meme sezóny může brutálně vystřelit. Na sociální síti X se poslední dny řeší hlavně to, že z burz odtéká obrovské množství SHIB tokenů do cold walletů. Pro market je to většinou bullish signál, protože to naznačuje, že holdeři nechtějí prodávat, ale spíš dlouhodobě držet. Zároveň roste počet nových holderů a komunita kolem Shibu je stále extrémně aktivní. Velký buzz vyvolává také burn rate, tedy spalování tokenů, které v posledních dnech doslova explodovalo. Fanoušci Shiby věří, že právě pravidelné burnování může časem pomoct snižovat supply a vytvářet tlak na růst ceny. Analytici a tradeři začínají mluvit o možném velkém breakoutu. Podle mnohých je SHIB momentálně ve fázi akumulace a čeká na chvíli, kdy se kapitál naplno přelije do memecoinů. Celkový sentiment na X je zatím opatrně bullish. Lidé čím dál víc zmiňují možnost nové alt-season podobné rokům 2020 až 2021, kdy právě memecoiny jako Doge, SHIB, Pepe nebo Floky dokázaly dělat šílené pohyby. Shrnutí? Shiba Inu aktuálně působí jako coin, který se pomalu probouzí. Velké outflowy z burz, růst holderů a silná komunita vytvářejí kolem Shibu pozitivní hype. Teď už všichni čekají jen na moment, kdy meme market znovu exploduje. Pojďme se teď podívat na Pepe, protože pokud doteď meme coin světu vládli hlavně psy jako Doge, SHIB, Floky nebo VIF, teď přichází na scénu žabák,
A právě Pepe je coin, který se snaží ukrást pozornost celému meme marketu. Aktuálně si za $1 můžeš koupit přibližně 240 až 250 tisíc Pepe tokenů, což je přesně důvod, proč spousta traderů stále spekuluje na možný další velký meme breakout. Na sociální síti X se poslední dny hodně řeší grafy, breakout patterny a nové meme tokeny inspirované Pepe tématikou. Komunita je stále aktivní, holdeři sdílejí staking a hodně lidí čeká na moment, kdy se meme coiny opět naplno rozjedou. Analytici říkají, že Pepe se momentálně nachází ve fázi konsolidace. Někteří vidí bullish pattern a potenciál pro další růst, zatímco jiní upozorňují, že trh může ještě před větším pohybem udělat pullback. Zajímavé jsou také pohyby kapitálu. Do Pepe v posledních dnech přitekly miliony dolarů a zároveň část tokenů odešla z centralizovaných burz, což tradeři často sledují jako známku pokračujícího zájmu o coin. Velký buzz vyvolává také projekt Pepeto, který je spojený s Pepe ekosystémem. Ten se údajně blíží velkému presale milníku a komunita spekuluje o možném velkém listingu, což by mohlo pomoct celému Pepe hypu. Celkový sentiment na X je momentálně opatrně bullish. Pepe je stále v klasickém meme režimu. Všichni čekají na silnější market sentiment, retail FOMO a další alt season, která by mohla meme coiny znovu vystřelit do extrému. Shrnutí: Pepe zatím konsoliduje, komunita ale zůstává aktivní a tradeři pozorně sledují možný breakout. A pokud doteď meme coin scénu ovládali hlavně psy, teď se do hry naplno tlačí i legendární žabák Pepe. A teď tu máme Pepe coin, mladšího bratra slavného Pepe, který si prošel brutálním pádem. Zatímco dřív měl market cap téměř $1 miliardu, dneska se pohybuje jen kolem 11 milionů dolarů a od svého vrcholu je přibližně minus 99%. Přesto ale coin pořád přežívá a meme komunita ho úplně neodepsala. Aktuálně se cena drží nízko, ale poslední týdny začíná být kolem projektu znovu trochu rušno. Za poslední měsíc coin lehce ožil a meme coiny obecně začínají znovu nabírat pozornost traderů. Na trhu se řeší hlavně příliv nového kapitálu a aktivita velkých hráčů. Během dipů totiž whales skupovali obrovské množství tokenů a část coinů zároveň mizí z burz do soukromých walletů, což někteří tradeři berou jako bullish signál. Velký buzz vyvolalo také ETF filing. Canary Capital totiž podala žádost na spot Pepe ETF, což okamžitě zvýšilo viditelnost projektu. Samozřejmě schválení SEC je zatím nejisté a může trvat dlouhé měsíce, ale i samotná zmínka o ETF dokázala kolem PEPE rozvířit hype. Analytici říkají, že Pepe Coin se momentálně snaží odrazit ode dna. Někteří varují před dalším pullbackem, jiní naopak vidí potenciál pro větší breakout, pokud se meme market znovu naplno rozjede. Je ale potřeba říct jednu věc na rovinu. Pepe Coin je extrémně volatilní meme coin bez reálné utility. Celý projekt stojí hlavně na komunitě, hypeu a náladě trhu. A právě proto může buď brutálně vystřelit, nebo stejně rychle spadnout. Celkový sentiment opatrně bullish. Meme coiny se pomalu probouzejí a Pepe Coin se snaží vrátit zpátky do hry. Otázka ale zní, dokáže mladší brácha znovu překvapit celý market? Pojďme na Floky Memecoin, který se snaží být víc než jen obyčejný hype token. Aktuálně je Floky přibližně minus 90% od svého all-time high, ale i přesto poslední týdny ukazuje v meme sektoru docela solidní sílu. Cena se momentálně drží kolem úrovní, kde komunita začíná znovu věřit v možný větší breakout. Za posledních 7 dní Floky outperformoval velkou část meme marketu a trading volume zůstává poměrně silné. Na sociální síti X je komunita kolem Flokyho stále extrémně aktivní. Takzvaní Vikings pořád masivně pushují celý ekosystém a hodně se mluví hlavně o utility projektech jako Valhalla Metaverse, Flockify, University of Floky nebo AI minibotech. Právě utility je něco, čím se Floky snaží odlišit od ostatních meme coinů. Zatímco většina meme projektů stojí čistě na hypeu, Floky se dlouhodobě snaží budovat reálné produkty a ekosystém kolem tokenu. Poslední týdny se řeší také whale akumulace, inflowy na centralizované burzy a pokračující listingy na dalších platformách. Pozitivní reakce sbírají i jejich charity projekty v Africe, které komunita často sdílí jako důkaz, že Floky chce působit víc seriózně než běžné meme coiny.
Analytici momentálně vidí Floky jako jeden z nejsilnějších memecoinů mimo Doge a SHIB. Pokud se trh znovu přepne do meme season režimu, Floky by podle mnohých mohl být jeden z coinů, který z toho bude výrazně těžit. Je ale potřeba počítat s tím, že jde stále o velmi volatilní memecoin. Cena může během krátké chvíle vystřelit nahoru, ale stejně rychle přijde i tvrdý dump. Celkový sentiment? Cautious bullish. Floky momentálně působí silněji než hodně jiných memecoinů a komunita věří, že právě kombinace hypu a utility by mohla být důvodem pro další velký růst. A přesně tohle je důvod, proč je kolem Floky tak silná komunita. Protože nejde jen o grafy, pumpy a memecoiny, ale také o reálný dopad ve skutečném světě. Každý člověk si zaslouží přístup k čisté vodě. A právě díky komunitě Floky mají dnes vesnice Chitsulo a Padzuva v Malawi přístup k bezpečné pitné vodě. Tohle je moment, kdy kryptoměny ukazují svou lepší stránku. Když se komunita spojí, dokáže vytvořit něco, co má skutečný význam a může pomáhat celým generacím. Floky dlouhodobě podporuje charity projekty po celém světě a právě podobné iniciativy odlišují některé projekty od obyčejného hypu. Z Malawi a od organizace Waterwells for Africa dnes směrem ke komunitě Floky zaznívá jednoduché, ale silné slovo Zikomo, což znamená děkujeme. Tak a tohle je pro naši první epizodu všechno. Budeme moc rádi, když podpoříte náš YouTube kanál, hoďte like, odběr a sdílení, protože právě díky vám může tenhle projekt dál růst. Uvidíme se znovu v pátek u další dávky kryptonovin a memecoin šílenství. Jsme tu pro vás a chceme společně sledovat všechno důležité, co se na kryptomarketu děje. A hlavně, investujte s rozumem. Tohle nejsou investiční doporučení, jen sdílíme náš pohled na trh a pocit, že pokud Bitcoin poroste, pravděpodobně s ním pojedou nahoru i další kryptoměny. S pozdravem, investuj chytře, investuj srdcem i rozumem a vidíme se u dalšího videa.